Vysočina, ole! Vysočina! Ve třech zápasech, to se hezky poslouchá, Jakube. Děkujem. Určitě se to dobře poslouchá. Ale na druhou stranu, když se podíváme na tu tabulku, tak pořád máme 19 bodů, takže já si myslím, že vůbec není nějaký prostor, já nevím, tady na Lavdinech, nebo zpomalit, řekně, v tom tempu pro pořád. Pardon. A víme, že dokonce zbývá ještě hodně kol, ve hře hodně bodů a bude to náročné určitě. Vstup do utkání takto vydařený, to asi dlouho nepamatujete, v 7 minutách dva góly, to je paráda. Takhle, já ani nepamatuji, když jsme naposledy dali 3 góly v zápase, jako, a ještě takhle, ale myslím, že nejdůležitější byl asi ten třetí gól od Davise, který byl vlastně do šatny a strašně nám to pomohlo, i když vlastně Davis mohl ještě penaltu nedal, to se stane, dostali jsme, kdyby to bylo 2-1, tak ten druhý poločas by to bylo určitě ještě náročnější takhle. Takhle si myslím, že jsme to zvládli ještě dobře. Jasně, já se zeptal na ten váš gól, tam to vypadalo z tribuny, že se tam spal těsně mezi tyčí a obráncem, viděl jste to taky tak? No já si myslím dokonce, jestli to netečoval ještě tyč. Mm-hmm. Jako, já jsem na dlouhou nohu, jsem vlastně si to dával před golmanem a jsem problém to koordinačně zvládnout, takže jsem byl rád, že jsem trefil tu bránu a hlavně, že to tam spadlo, no, protože nám ještě ten začátek hodně pomohl, i když po tom druhém gólu jsme trošku z toho ustoupili, takže pořád tam je na čem pracovat. Vy jste hráli vlastně v pondělí v Plzni, teď už v sobotu. Vy jste na hřišti lítali jak na koloběžce, takže fyzicky zvládáte všechno v pohodě. No, tak asi se ukazuje ta příprava, no, která nás nešetřil. Ale je to, máme to takhle nastavený, hrajeme takový náročný fotbal na krev a myslím, že takhle se to jako většinou dneska hraje a ale se siláma jsme dneska myslím problém neměli a šlo to vidět. Davis, two goal, one assist. It's great match today for you. No, I think yes, but I miss penalty. And after I make penalty to our goals and they score for 2-1 and then I think it was bad in head, but we play and yeah, we scored third goal and after it was everything hard was go out from me and it was easier. Okay, you feel match today is great match for the team? Yes, I think yes, first half I think we play very good, very nice. And the attack and defense, maybe when they score this penalty something happened, 10 minutes they attack and more. But second half maybe a little bit we think about result and go a little bit back and play more counter-attack. But I think good game, today very good game. For you, best match, two goals and one assist in Czech in this year? In this year, I think yes, in this year, but half games it's hard to say. Three match, three winner for Vysočina? And It's very nice, but we need keep working and keep winning more games. Poslední otázka, jak se cítíš? Česky, pojď na mě jednou. Já po česky? Aha. Ne, já po česky ne. Lepší angličtí. Po zápase tiskové konference vítám zde kouče Martina Svědíka, který 3.3. může slavit 3 body za 3 góly. Takže gratuluji. Jak dnešní utkání viděl? Tak, my jsme měli výborný vstup do utkání, ale z hlediska útoční fáze, protože jsem nebyl určitě moc spokojený s některými defenzivníma prvkama, ale navážu na to, že opravdu, co se týká té ofenzivy, tak skvělý vstup, dva góly, prostě penalta, kterou jsme bohužel neproměnili a myslím si, že to trošku nás to poznamenalo a vlastně vyústilo to v tu zbytečnou penaltu, kterou soupeř proměnil a korigoval tak výsledek na 2-1, ale já myslím, že dneska jsme měli hlavně první poločas sílu směrem dopředu a pořád jsme věřili, že nějakou tu branku střelíme a měli jsme tam plno hezkých akcí a vlastně korunovali jsme to třetí brankou před poločasem, která byla pro vývoj toho utkání nesmírně důležitá, protože my zase víme, že těch branek
těch branek nechceme tolik dostávat a ne, že bychom se soustředili vlastně druhý poločas na bránění, ale naopak vlastně jsme chtěli hrát zase aktivně toho soupeře napadat donutit do chybám, což se dařilo vlastně prvních 10 minut, kde jsme ještě měli pár šancí a pak vlastně ta hra už se odehrávala mezi 2 16 a my jsme to utkání dohráli do vítězního konce, takže spokojenost s 3 bodama. Děkuji za úvodní hodnocení, vážení, máte prostor ke konkrétním dotazům, pan Líbal začne. Já se zeptám na tu penaltu, byl Davis určený jako střelec? Jasně, tak je to kanonín a tohle vzal si balón a šel, bohužel to dřevák nedal. Vždycky cíloval Lukáš Vacilík, takže... Tam je dohoda mezi, že jo, to už potom jakoby já nechci, my nechceme určovat penaltu, protože v tom zápase nevíme, jak se ten hráč cítí a podle toho, to znamená, Davis si vzal balón, vzal zodpovědnost na sebe. Pak teda Davis dneska byl u všeho pozitivního i negativního, takže ale vlastně tak v takový ten rozhodující moment, kdy dal ten druhý gól a dal ten třetí gól, tak prostě nám obrovsky pomohl v tomhle tom a dokázal zase, že ty branky prostě dávat umí, takže pro něj, co se týká těch ostřelných branek, pochvala. Děkuji. Děkuji. Přejdeme dalšímu, ano, Davide. Trenére, jak se poslouchá, tak se vysočí na 3 zápasy, 9 bodů. Je to něco, co je strašně důležitý, teď to momentálně pro psychiku těch hráčů, zvládnout ten úvod a odpíchnout se do zbytku té sezony, nebo jak to vnímáte? To má takový 2 mince, no, prostě samozřejmě je to skvělý vstup, který asi by nikdo nečekal. A určitě pro tu hlavu těch hráčů, i vlastně tím, jaký jsme měli soupeře, tak je to pro nějaký na to sebevědomí, tak je to velice dobrý. Ale na druhou stranu, když jsme včera měli trénink, tak jsem ho musel asi 3 zastavit a velmi důrazně hráčům vysvětlit, že jakou cestou jsme došli vlastně k těm prvním 2 výsledkům. A v podstatě trošku jim jenom připomenout, že my ten fotbal hrajeme tak, aby jsme ho hráli náročným způsobem. Takže jiná cesta nevede. A je potřeba, aby oni si tohleto uvědomovali do každého zápasu. To znamená, že já hráče určitě vždycky můžu pochválit za to, když to bude dobrý v tom utkání, ale určitě nebudu chválit za to, když mě třeba budou trénovat tak, jak trénovali včera. Takže musím říct, že říkám, má to 2 mince. Ano, na jednu stranu je to dobrý na sebevědomí, na druhou stranu musíte takový trošku krotit takovou tu potom... To máme my prostě v těch povahách, jako vůbec ty český hráči, že jako jdeme do toho zápasu s tím, že se nemůže nic stát a že si jakoby jdeme hrát fotbal bez bolesti, bych řekl. Jo? A to samozřejmě nechcem. Když budu trochu glosovat, ještě to doplním, nemáte trochu strach z toho oteplení, protože zatím ty body jsou v bazí, že pořád, když se to maximálně dopomuje, tak co budete dělat úplně dobré, no? Já nevím, asi budem prosit nahoru, aby to ještě chvíli vydrželo, jinak nevím, ale já myslím, že s těma prvníma 2 soupeřama nám to pomohlo to počasí. Dneska si nemyslím, že by byl takový terén, že by mrzlo, nebo že by to bylo, že by snížilo a tohle. Dneska si myslím, že to bylo opravdu, že jsme toho soupeře přehrávali a hlavně v té útoční fázi, takže já si myslím, že to naše dnešní vítězství bylo naprosto zasloužené. Děkuji. Další otázka. Ano, pane Líbal. Teď to byly 3 soupeři, vlastně řekněme, z hodní kluby na Buky. Teď jedete na Duklu, která asi by mohla být, jako, řekněme, vozovka hratelnější. Tam asi budete muset třeba možná i tvořit? Nebo je to problém? No, nemyslím si, že tvořit s Duklou, která je jakoby velmi, velmi kreativní soupeř, chce hrát neustále. To, že se jí nepovedl zápas na Bohemce, neznamená, že ta Dukla vlastně nechce hrát fotbal, ale já se teď vůbec nechci bavit o Dukle, jakoby to je, nechte mě ještě to utkání si trošku jakoby si vychutnat a tohleto a já se vlastně Duklou budu zabývat až zítra, takže o Dukle teď ani nechci mluvit. Další otázka. Já se možná zeptám, 3 zápasy, 3 vítězství a 3 stejná sestava, je to určitě i řekněme důvod nebo výhoda nebo klíč k tomu úspěchu? Určitě jakoby vždycky, když měníte jakoby hodně tu sestavu, tak samozřejmě nějaká součinnost, nejsou nějaké ty vazby, ať už v obrané fázi nebo v útočné. A my tím, že jsme vlastně už v té přípravě, ta sestava se nějak krystalizovala, jsou tam samozřejmě posty, kde ty kluci jakoby můžou nahradit, ale těm klukům se ta příprava podařila nejvíc, nám se zdála ta sestava nejvíc optimální. A
a zatím musím zaťukat, že není potřeba toho šáhat a vždycky tohle to je dobrý, protože potom ten manžel se víc pozná a má zažitý potom nějaký ty automatizmy, které prostě chceme, aby zažitý byly, takže v tomhle tom samozřejmě je to výhoda. Děkuji moc. Tak jsem se ptal, a může trenéři neradí hodnotí hráče, se chce ptát speciálně na Jakuba Fulmeka, že ten tam byl dneska tak jak na motorce nebo na koloběžce. Má ten fyzický fond jenom on, nebo i ten mančaft je vůbec celkově fyzicky na tom dobře? Tak já nevím, to asi musíte zase říct vy, jestli si myslíte, že nejsme fyzicky připravení, když běháme ze Slaví, běháme z Plzní a myslím si, že i dneska jsme na tom byli velice dobře, takže myslím si, že celý mužstvo v tomhle tom je velmi dobře připravený, je to zásluha celého realizačního týmu a jestliže já nerad chválím jednotlivce, tak v tom budu pokračovat dál, protože pro nás je to týmový výkon. Není to o Svědíkovi, není to o Fulnekovi, není to o Vaculíkovi, ale je to o týmu Vysočina Jihlava a to je pro mě priorita. Děkuji. Pokud je to vše, děkuji kouči Svědíkovi, přeji vám hezký zbytek víkendu a zaště. Já vám taky, mějte se hezký, nashledanou. Takže dobrý den dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na pozápasové tiskové konferenci po utkání Hetligy mezi týmy FC Vysočina Jihlava a FK Teplice. Vítám tady trenéra hostí, pana Daniela Šmejkala. Já mu nejdřív předám slovo, on zhodnotí utkání a pak přijdu na řadu vaše dotazy. Tak dobrý večer, tak samozřejmě prohráli jsme 3-1, myslím si, že domácí vyhrál zaslouženě u nás, myslím si, že klíčový, nebo výsledek se zrodil v prvním poločasu, my jsme vlastně inkasovali v první polovici branky, což musím říct, že bylo vražedný a že samozřejmě tak už bylo složitý se něco dělat. Inkasovali jsme dvě rychlí a potom jsme se dostali do hry, ale dostali jsme třetí branku před poločasem, ale a bohužel v druhém poločase se nám to nepodařilo dramatizovat, dostali jsme 3 góly, dali jsme 1, Jihlava se vítězství zasloužila. Tak jaký dotaz, pánové? Prosím. Karel Hýbal, Deník. Máte nějaké vysvětlení v 7 minutě 2-0? Byla tam něco v systému chybně, špatně, nebo vás se třeba zaskočila? Tak, samozřejmě tenhle vývoj nebo vývoj brankový jsme neočekávali, ale že bude Jihlava aktivní, ano, tam jsme udělali dvě obrovské individuální chyby, jednu v rozehrávce, tu druhou si úplně nepamatuju, Jihlava nás vlastně potrestala, takže to jsou věci, prostě individuální chyby. A Jihlava byla efektivní a to dalo ráz tomu utkání, ale myslím si, že v 7 minutě 2-0 ještě není katastrofa. Snížili jsme na 2-1 a bohužel myslím si, že hodně důležité byla ta branka před poločasem. Tam úplně tam byla taky ztráta, myslím, ve středu pole nebo něco a pak jsme dostali zrychlý akce gol. Takže myslím si, že ten třetí gol před půlí podal ten ráz tomu utkání a jak jsem řekl, jsme bohužel už nepřidali druhou, aby jsme to zdramatizovali. Tři hráči sestavili mimo hru. Byla to velká komplikace při skládání sestavy Honza Jazyku, se hrám do Velbrka. Tak na to se nemůžeme vymlouvat, byli 4, ale to prostě nás to potkalo a samozřejmě ve složení toho týmu, to měli jsme tam určitý posty, který jsme obsazovali, složitě, ale takový je stav. My se musíme z toho utkání zhodnotit, doklepat se a příští týden máme Zlín, což je pro nás velmi důležitý utkání a musíme udělat všechno pro to, aby jsme zvládli. Ještě nějaký dotaz, prosím? Tak jestli nikdo, tak děkujeme za pozornost. Díky, naschledanou.